Všechny, tady jsou můj CZ a já zvítám u dalšího videa, tentokrát tady mám po hodně dlouhý době video a je to moje série, která se jmenuje Technic Pack, protože je to taky modpack Technic Pack. Vidíte, že jsem Steve, protože mi nějak blbne internet. Takže nevím, kdy tohleto video uvidíte, snad brzo. A počítač mi taky celkem blbne, takže za větší, menší lagy se omlouvám dopředu. A teda pokud to nepůjde, pokud nespravím internet na počítači, to budu muset nějak zkusit přes mobil to tam dát. To je jedno, to o tom si, když tak řekneme v jiném videu, který asi budu muset dát přes mobil. No, to je jedno. Tohleto video dneska budu mít asi cca 22 minut, možná i míň, možná i víc. Ale do 25 minut je maximum, teda strop. A proč je tenhle ten Technic Pack, tak možná jste to někdo už dávno viděli. Čekat asi, jo, když se to vůbec nelaguje. Čekat, tato verze, nevím, co to je za verzi. 1.2.5, takže je to hodně starý Minecraft. Ale když se dáme očko, jak tady můžete vidět v Too Many Items, že strašně moc toho je tady, je to technický, je to něco jako Futurecraft a červený Minecraft dohromady, protože tady je hodně technickýho, ale je tady i Mocreatures, tady Taumioncraft, teda hodně starý, ale bohužel no, já nevím proč, mi se to líbí, já si napíšu X. Nemůžu psát, jo? Takže ze začátku asi. Takže normální. No. Čekaj, takhle se kraftí tahle. Já ji zkusím rovnou. Jo, takže jako normální sakra, plus je ještě k tomu i bojová sakra. Je dobrý. A stojí to vlastně stejně jako meč a sakra. Ty vole, jsem chytrý. Ale ničí se teda hodně rychle, to musím přiznat. Jaj. Delfín! Super. Já jsem se nespavnul zrovna tady, spavnul jsem se trošku dál, ale došel jsem si, a protože jsem hledal poušť, bych mohl začít, protože na poušti tam není moc toho teda, kde by se co generovalo. Tak jsem si řekl, že se zabydlí na poušti a budeme jim teda menší lagy. Plus si můžeme udělat solární elektrárnu, kterou si určitě uděláme, protože to je taková ta asi ta začátečnická. No vidíte, už to duplo. A na poušti většinou asi hodně svítí slunce, já nevím, já jsem v životě na poušti nebyl maximálně, tak na pískovišti, ale na poušti vážně ne. Ani nepáš. No to je jedno. Takže zatím nějaký to dřívko mám, takže já se přesunu tam na to poušť. Delfínek, jo. What the fuck? To je hnusnej delfín! Potem. Wow! Mega. Dobrý. Tady byl lag, to jste sami mohli vidět. Tady tohle tu sklidím, nebo já si to vezmu a půjdu trošku víc asi do pouště. Nevím, to mám. Nevím, jestli tohle jsou ty kytky, nejsou, ale myslím, že tady jsou nějaký kytky, které i zapalujou dokonce. Se super blaze power. Slunce. Jo, bla bla bla. Vlastně. Co to je? To vůbec není. No nevím, ale blaze power se hodí. Porod. Takže já tady jen dohopkám. Vidím na mapě lávu. Tady, ne, tím se nedává mapa. Tím se dává, to jsou waypointy. Taky waypoint. Jo, xkem. Vidím lávu. No, tak já bych. Jaj. O, planina. Tak já bych se. Nevím, tady třeba? Takový. Jo, tady. Oh, počkej, já se ještě podívám za ten kopeček, nevím, kolik nahrávám,
Ale jsem chytrý, protože já si většinou žádný stopky, časováč, nic prostě nezapínám a tentokrát jsem si to zapl. Jo, děkuji za pochvalu. Já vím, jsem chytrý kluk. Já vím. Super. Že vezmu si i nějaký kaktusy, nebo já se chci spíš podívat, co se z těch kaktusů dá dělat. Potion darty, barvivo. S tím si dá topit? No, v pohodě. Jako, nevím, od kdy se topí kaktusem, ale pro začátek jako dobrý, že? Tady vidím. Wow, tady je to sakra nebezpečný. Jo, mám i texture pack, Faithful, myslím, 32x32. Nevím, musel bych se podívat, ale jak si se mi nechce, jsem líná. Jsem líná princeznička. A dolů do komentářů mi napište, jestli mám teda s tohletou sérií pokračovat. Bude to jenom na vás, jako já bych to fakt strašně moc rád natáčel, protože je to jeden z mých nejoblíbenějších modpacků. Protože tady je třeba něco těžkého na vycraftění nebo i takhle a najednou si říkáte, no tak to je těžký, tak to já třeba teďka dělat nebudu, vrhnete se na něco jiného a to je teda zase lehký, tak vám to zase hodí nějakou, holy shit, lepší náladu to hrát. Jaj, já jsem kus vola. Patem, patem! Patem! Hade, neutíkej! Hadobíjec. Já jsem hadobíjec. Mě se bojí i hadi. Omg, kolik má hápek? Kam běžíš? Nejseš, doufám, že žádnej vodní had. Kolik to má HP? Ty vole. No, lak. Jo, vajíčka. Ujám si omletu. Já nevím, nějakou obtížnost hrajou, hned se podívám. Rovnou se... Takže hrajeme na Peaceful, já... Jako nevím, jo, je to Faithful 32. Nevím, jestli vám to vadí, tak mi napište, ale tady je ten první díl, ještě budeme hrát na Peaceful a pokud budete chtít, tak příště třeba na Easy a... Až budeme mít... Oh my god, kolik je tady těch hadů, to je! Až budeme mít nějaký lepší... věci, tak klidně i na normál. Ne, tohle jsem nechtěl, tak to. Super, achievement. Zase se to seká, dobrý. Takže já si to tady trošku upravím. A já si tady asi udělám nějakou malou chatku a jinak si to udělám asi v podzemí. Nevím. Možná se mě někdo ptáte, co teďka dělám. Nebo proč jsem si neudělal lopatu, tak lopata se mi dělat ze dřeva nechce, to si myslím, že to je jenom ztráta materiálu. A počkat tady. A dělám si takový nějaký důl. Protože se potřebuji udělat teďka nějaký první nástroje, takže si tady beru stone, alias cobblestone. Neboj, ty už přijdeš na řadu, kámo, vole, ty přijdeš na řadu. Jo. Udělám si mečík. Udělám si tohleto. A tohleto. Takhle, au, má. Tak pojď, pojď. Super, vajíčka. Jej, to bude omletý. To bude omletý. Pacem. Kam mi utíkáš? Ty neutečeš. Super. Čtyři vajíčka. Potom si můžeme udělat klidně nějaký akvárium, protože jsme vlastně na poušti, takže opisek nebude žádná nouze. Batem! Jaj, to je pavoučí... Jaký pavouk? Žádný pavoučísk. Hadu... to je debilní had. Konečně jsem ho zabil. Další blaze powdery. Bum. Wow, tady toho je. Naberu všechno domů. Už se to začíná trošku kousat. Já se podívám, jak dlouho asi tak natáčíme. Mám vedle sebe mobil, ale tam mám ty stopky. No, takže cca asi 10 minut.
Jak říkám, tenhle ten díl bude trošku... Nebude úplně dlouhý, bude takový trošku kratší. Já vím, ještě tam lebily, tam už se mi nechce jít. Tak daleko. Jaj, tohle to jsou ti nejdlubější hady. A je, už bude noc. Ještě si vezmeme tady toho teplouška. Pacem! Zahopkáme tam k tomu našemu kravťáku a uvidíme. Já si ten kravťák asi vezmu sebou a půjdu těžit, protože co chcete teďka dělat, že jo? Když takhle to začíná, tak asi budeme těžit. Něco natěžíme. Já bych udělal timelapse, ale. Já chci ještě říct, jak to bude asi dál. Takže tohleto video nevím teda fakt, kdy uvidíte, snad brzy. Pokusím se co nejdřív upravit, tady si udělám takovou menší pauzičku. Udělám si tady takový domešek. Já zkusím to co nejdřív upravit, sestříhám to určitě. Budu mít už vlastně všechno nachystané. Už mi vlastně on bude stačit to vyrendrovat a to je teda ten důvod, proč jsem nenatáčel dlouho, protože ani nemůžu. Wow, těch vejček máme fakt dost, takže. Čekat, já si tady udělám nějaký torče první. Jaj, to, jak se píše pickaxe, co? Tady máme pickaxe of the core, ten budeme muset vyzkoumat a tady ty jsou taky takový. Ale to myslím, že jo, to se taky musí vyzkoumat. Ne, nemusí, ale potřebuje ten infuser. Tohle ten to je jeden z nejlepších krumpáčů, vlastně to je nejlepší krumpáč. Je, já vůbec nechápu, proč tak žu. Počka, dobrý, mám tři sticky, tak tři tyhle. Udělám si nějakou omletu. Tak nic. Já to ještě o jednu skopnu. Hop, super. Nechám tady nějaký věci, které nebudu asi potřebovat, takže skoro vlastně všechno, jenom tohle to si vezmu. Jdu kopat dál. Já doufám, že co nejdřív narazíme na nějaký surky, i kdyby nějaký třeba ty emeraldy nebo takhle, ruby. Jak se jmenuje tady ten poslední? To je ruby. Pickaxe. To je safír, jo. Emerald, ruby, safír. A bronzový, ten se musí nějak ještě i předělat v nějakých strojích. Ale na to ještě nemáme, bohužel ty suroviny. Super železo. A nevím, jak to bude teďka z sérií Minecraft Single Player Vanilla, teda. Protože ta vanila mě teďka jaksi přestala bavit. Ale o tom bude jiný zase video, proč mi přestala bavit. A nevím, teda, já bych se asi udělal pauzu v té vanile, protože jelikož mě teďka ta vanila fakt nebaví, tak vy byste z toho asi taky nic neměli. Protože když to nebaví mě, tak to video samozřejmě nebude tak super jako tohleto, protože jak už možná někteří ví, já jsem to tedy ještě nikde neříkal, ale možná jim některým to docvaklo. Tak já nejsem moc vtipný let's player, já jsem spíš takový vážný let's player, protože já nevím ani. Třeba hejty, dislikey, takhle, to mi vůbec neštve ani
urážky v komentech. Já to prostě nevnímám, ignoruju to. A ti, co začínají stejně jako já, tak by to mohli taky ignorovat. A možná se dostane výš, jako třeba mezi ti slavnější, Mant, Gogo, Minecraft a tak dále. A já doufám, že teda mi budete dát palce nahoru a samozřejmě odběry, protože čím víc odběrů, tím víc videí. A samozřejmě z toho jsou i YouTube money. A já bych si mohl koupit i nový počítač. Ale o tom taky jiný video, nebo já pořád říkám jiný video a přitom to bude všechno v tom jednom videu. Já jsem taky dobrá retoš. Já být dobrá retoš, já, dobrá. Vůbec nechápu, co to já mlít, ale jdou dobrý. Jo, křuplo mi to, já to tady ještě zkusím kopnout kousek s tím dřevěným. Vlastně zbytečný, protože kdybych něco našel, tak to nevykopu. Tím dřevěným vlastně nejde skoro nic vykopat. Pa, pa, para, pa, pa, para. Jak to vypadá venku, ještě pořád škaredě. Tak jo, se podívám tady na něco. Ne. Op, co bychom z toho mohli vycraftit? Gunpipe? To je nějaká zbraň nebo něco? Cože? What the fuck, man? Co to sakra? Nevím. Se teda chci tady podívat, jestli nárůst to nejde udělat třeba z nějaký první nástroj. Engine ještě nepotřebujeme. No ty kokso. Engine nepotřebujeme ještě. Co to je? Sensor. Tak jo. Takže to projedeme ještě jednou. Hammer si udělám. Počkej, není tady Tinker Constructs? Nejlepší je si udělat otazníček a potom napsat Tinker. No tak nic, tak třeba jaj. Otazník mou. Tak nic, jak to? Nevím, proč to nefunguje. Napíšu table. Pěkný. Project table, ten se dělá takto, jo. Tak ten si asi rovnou uděláme, je to dobrý krafťák. Že kolik tam potřebujeme? Tři, že jo? Tři. Tak, jo. Ne, co blbnu. Že tam potřebujeme truhlu. Jak říkám, už se to začíná kousat, ale to je taky možná tímhletím. Ano, asi jo. Máme to. Tak jo, počkej, já tam hodím zatím tohleto, třeba to udělat tu omeletu, je to tak jedno. Nějaký teda ty craftingy se ještě pamatuju, protože už to natáčím po druhý tuhletu sérii, předtím jsem tam vstoupil někam do jiné dimenze, neměl jsem to zálohovaný a bohužel. Takže jo, to taky tam můžeme hodit. Tady. No, omeleta, fakt jo. A vidíte, že tady vlastně si můžu něco nechat, je tady třeba v tom krafťáku a nic to, z toho nevypadne, takže můžu kraftit furt. A to je právě, že na tom to dobrý. Nevím, jestli to teďka funguje. Takhle je. Jo, takže se to kope. Normálně takhle. Nevím, jestli to funguje takto. Ne, tak nefunguje asi. Omletu sebou budu radši nosit, kdo ví, co se může stát. Tak jo. Já se podívám, jak dlouho natáčíme.
Takže ještě máme 2 minutky, dobrá. Hop, hop, hop. Udělám si krumpáček. Já za kamerou budu těžit, abyste potom v dalších dílech zase mohli, aby jsme v dalších dílech už konečně mohli třeba nějak pokročit a udělat si nějaký nástroje a takhle. A tím nástrojem mám, myslím, těžký stroje, jaké třeba... Počkat, není to to, co si myslím. Ne, není, dobrý. Třeba jako je i tady nukleární reaktor, což vyrábí hodně elektřiny. Blap. Počkej, já se podívám, jak se dělá solar panel. Ten se dělá takto, na to budeme potřebovat generátor, macerátor, bla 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 bla. Doufám, že jo. Macerátor, macerátor, ne, teda tady macerátor se dělá takto, bla bla. Elektrik. No, takže prostě, já za kamerou zkusím najít rubber strom. Protože rubber strom je na gumus, to už vyplývá i z názvu, ti, co umí anglicky, jak vlastně už asi ji postihli. Blá, postihli. Hej, já už fakt neumím mluvit. A já si teda potom kabely a takhle, já zkusím jít takže někam na úrovni diamantů, což je 12. No, jsem na 42, takže to bude ještě nějakou chvíli trvat. A čekat, takhle, ano. Takže já se na vás budu těšit v dalších dílech. Napište mi teda do komentářů, jestli mám tuhle tu sérii točit dál, nebo jestli s tím mám přestat, ale vanilu asi pozastavím. To teda v dalším videu. Dál, co se chtěla říct, tak mi napište, jestli si mám už dát v příštím díle easy, nebo jestli mám ještě pořád hrát na peaceful. Já bych teda ještě přes ty do toho třetího dílu hrál ještě na peaceful, protože i takhle to bude pro mě lehčí. A našli jsme novou surku, což je aluminium podle mě, nebo tin. Tak tin. Protože tin a aluminium je celkem stejný. Ne, na využití, no to vlastně taky. No to je jedno. Takže, toč jsem vám už asi řekl vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám video nelíbilo, tohle je Cooper. Tak dejte dislike a nezapomeňte si taky nasrat. Pokud teda chcete, až to točím dál, tak mi to samozřejmě napište do komentářů a nebo to taky můžu vysvětlit z lajku. Takže pokud tam bude víc jak... pokud tam prostě bude víc lajků než dislajků, tak to bude pro mě super. Pro vás taky, protože tato série mě neuvěřitelně baví a pokud ještě mě na to tak si určitě dejte. A já se s váma loučím a u dalšího videa čus a subscribe, niggas!